Na místa! Připravte se! Pozor! Start na poboru, jak je zvykem. Košík nám na jistotu do kady odvěří, zatím vypadají hodně dobře, rozhodováš to trošku zastavil, ale to stihne! To musí stihnout, je na místě! Tak teď už je to jenom na Brouda, když to nám kluci předu předvedou, Filip s Kubou! Je to dole, 15 z 83! 15 z 83, vidím to dobře!